Osudy několika generací. Co chce tě, chlap? Zednického rodu Pichandů. Dobrý, já vím, čo tě ťahá. Radšej by si mal na hrob myslet. V oceňovaném filmu. Chlapi, keď chcete zarobit, tak murujte. Robota nečaká. Juraje Jakubiska. Je za vás hajem. Sama nechceš byť? Všetkých vám dám. Radši jsem se nemala na rodinu, ako tě vás stretnu. Tisícročná včela. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.